Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Teď jsem si všiml, že máme 67 68, to je docela nebezpečné. Respektive už nemůžeme přidělávat nové lodě. Teď se nám postavil ten Starhold. Je zajímavé. Skutku. Pane, nevím, co tady budu stavět, ale my se musíme podívat hlavně na tyhle ty ostatní. A já budu muset postavit Hangar Bay, ne Hangar Bay, Anchorage, zvýšit jeho kapacity. To je kde? Se Sutter. No, tam by se hodila nějaká missile battery, gun battery. Zase na druhou stranu. Já neskoumám náhodou něco takhle. Jo, zkoumám, naval kapacity. No tak výborně, tak to dělat nebudeme. Tím si zabereme na Satru akorát místo. Takže na to prdíme teďka a... Naše flotila na Bihamu je připravená proti flotile jejich. Já myslím, že když ještě přidáme... tuhle z ty lodě, tak to bude úplně ideální. Co se stalo? Co jste udělali? Jo, postavili jste věci. Jste šikovní. Jste šikovní lidičky, tak. Basic Science Lab. Engineering. Bordelně. Tak. Flotila 1 je na Slunci, flotila 3 je na Světu, flotila 2 tady, flotila 4 se přibližuje dobře. Tady výbordelně zase opět. 4 plus jídlo. Postavíme farmu zde. A... Ono to upgradeneme, tak. My máme nějaký ten... Influence. Už nepotřebujeme. Trust growth 50% a trade attractiveness 10%. My bychom ale tohle mohli začít trošku. Leader experience gain, consumer goods cost a pop growth. Pop growth nepotřebujeme, ale consumer goods cost minus 15%, protože oni nám žerou 93,7, to je docela dost. Docela dost. Vy v podstatě vyměníte energy kredity za minerály. Ale víte, co já jsem chtěl dělat vlastně, teď si na to vzpomínám. Já jsem chtěl vycucnout tady. Ukvalon jsem chtěl vycucnout jako 2000 minerálů budeme dostat ve 16, to si nenechám ujít. Děkuji. Ale pošleme vám hnedka energy kredity zpátky, ať máte, protože jich máte málo, takže takhle. A vám na podporu pošleme nějaký minerály, aby se neřeklo něco málo. Tak. Dobře, to znamená, že můžeme trošku zainvestovat někde. Teďka. A asi můžeme zainvestovat, takže takhle, to bude docela drahý. Bych si upřímně nechal nejradši asi nějakou rezervu, protože bych postavil zase cruiser, ale nevím.
Chce to útočnou. Útočnou armádu to chce. Můžeme tady stavět? Asi jo. Tak jo. Tohle bude náš první cíl. Se trošku připravuje už 2000 ta 2000 stanice tady. Bychom se měli taky asi na Bihamu trošku opevnit více. Biham má 1400 jenom. Upgradeneme to na Starhold. Protože to docela asi pomůže, ne? A nějaký platformy tam postavíme pak taky. Tak. Na Barnardu jídlo jako podpoříme, protože oni budou asi emigrovat pak na nový planety, až bude někdy, takže tak. Na to máme teďka finance, tak můžeme. Na Rotiru. Na Rotiru se staví vlastně, tady se staví, tady se nestaví leda. Tady můžeme asi upgradeovat už i ty biolaby. Už máme na to volný trošku finance, tak to popoženeme. Tak, na zemi. Tady jídla dost. A můžeme tradici. Tradice. Vzhledem k tomu, že budeme Starbase kapacity, Starbase upgrade cost. A sakra. To jsem teďka. Army damage. A dáme tohle. Army damage. To se bude hodit. Kapacity máme dobrou. Ta cost to je sice jasný, ale teďka se bude hodit army damage. Tak. Zde to bude chtít žrádlo. A science lab. Zde to bude chtít určitě energy grid. Tak. Plasma throwers. Zajímavé. Zajímavé. Ion disruptor novej. To by docela upgradeovalo a máme pokročilý štít, ale to bude trvat dlouho. Teďka otázka, jestli plasma accelerators, který jsou už po plasma throwers, anebo black hole observatory. Shite, to je dobrý. Budeme do bitvy, takže musíme podpořit trošku naše naše lodě, novou technologii nějakou. Excellent. Excellent a ne, Shivu zemřel, budou volby. Shivu zemřel, budou volby a Kuigui, Alexejev, Puškov. Hu, Alexejev a Puškov. Vás nechci dát, protože vy máte 10, 5 a 5. To je hrozný. Ale budu muset asi, že jo. Hu, Puškov, Alexejev. Všichni tři tam jsou. Já chci Fritze. Ať už má cokoliv. Terraforming speed. Já nemůžu terraformovat, ne? Dokud nemám. No můžu vlastně, ale tak tohle taky změnili, what the fuck, když na to vždycky bylo potřeba special tech, já jsem furt čekal na tech. Ono se to dá teda formovat, ale problém je, že to stojí strašně moc energy kreditů.
A vlastně to můžete terraformovat v podstatě jenom na, protože ty planety jsou rozdělený do určitých jakoby typů, jo. Máte Alpine, Arctic, Tundra, to je jeden typ. Pak je Tropical Continental Ocean a pak je Arid Desert Savanna. Pro nás je nejlepší Tropical Continental Ocean, na to budeme potřebovat 5000. Jo, my můžeme to terraformovat v podstatě jenom na stejný typ, takže ta habitability by byla víceméně stejná, si myslím, nebo byla by stejná. Takže to stejně nehraje žádnou roli pro nás. Já chci tohle, no, Fritze Brilla. I když oni mají strašně food, building food mě nezajímá. Cruiser build cost. Oh, Alexejev. Happiness. Já nevím, uvidíme. Uvidíme, koho zvolí, já se nemám influence na to, abych to ovlivnil. Takže to mě asi ani netrápí. Tak. Je, naval capacity se zvětšila, nový výzkum. Core systémy, Defense Army Health a Fortress. Habitability plus 5%. To není špatný ovšem, jestli to potřebuji vůbec. Tohle se bude hodit teďka. Tak, tahle flotila, pokud to chápu dobře, může mít jeden cruiser tenhle, jeden cruiser tohle, 8 destroyerů těhle, 5 korvet těhle a 0 korvet těhle, co? Fritz Bill byl zvolen. Sice je to super, ale byl to nejhorší z kandidátů asi. Takhle, no, je super, že by to nevzalo žádného věce, protože oni mají fakt 5, 10, 5% bonus, to je dobrý, ale ty jejich vlastnosti jako vládce by byly nejlepší. Fritz je měl nejhorší, no, bohužel. Se dá dělat, ale zase je mladý, vydrží. Ha, piracy risk, 23%. A piracy risk is currently 20%. To jsem si, to je dobrý. To jsem si taky mohl všimnout někdy, že to tady je. Having a high piracy risk makes pirate more likely to spawn near our borders. Piracy risk is caused by bordering systems that are not controlled by any galactic power. It is reduced by having a contiguous empire and by upgrading star bases. Ha. Dobře. Jo, a ta flotila teda, fleet manager, tak, fleet, ty seš tady. Že jo, tohle úplně nechápu. Co znamená tady tohle? Retrofit. Okay. Increase. Jo, počkej. A vidím já tady někde seznam toho, co tady mám? To je to, já nevidím seznam lodí, který tady mám. Že jo, nevidím. Add ship design to fleet. Zajímavé. Jaký má ta flotila smysl víceméně?
Je to snažší jako doplňování těch flotil? Jako management, asi management jenom jakože má být snažší. Že si nastavíte nějaký jakoby template té flotily. Nastavíte si, že tam chcete mít tolik a tolik tohodle, tolik a tolik tamhle toho, tolik a tolik tohodle. A pak jenom prostě zdáte boom. A ono se vám to jako doplní do toho stavu. Dobře. Když se na to teďka podíváme, tak 2, 2, 7, 8, 5, 6, 6. Shamshir class Corvette. Máme 0. Proč máme 0 Shamshir? 6, 6, 0. To je zajímavé. Když to dáme takhle, tak je to furt, to bude furt nula, proč to je nula? Teď je to 6-1, what the fuck? Nevím, neřešíme. Dobře, podíváme se, co dál. 5,3 tisíce, to je slušný. Tady se nám postavilo... Nevím, něco asi. Jo, tohle jsem upgradeoval. Škoda, že to vždycky, když na to kliknu, tak škoda, že se to jako otevře tohle a ne tohle. A by se to mohlo otevřít tady a mohlo by jakoby zvýrazněný to políčko, který jsem upgradeoval. Protože pak člověk už asi v tom... Má docela bordel a neví, co, kde bylo a co a jak. No, tady co postavíme, tady furt nevím. Mining nebo power plant? Mining nebo power plant? Zdá se, že power nám jde trošku teďka do háje. Mám já tady ten. Jak se tomu nadává, takový ten... Parchant, tohle to, no vidíš to, tak to postavíme power plant. Jasně, se nedá nic dělat. Tak, na Bihamu by to chtělo ještě asi postavit nějaké další armády. Tak, to samý zde. Tak. A nejbližší planeta je zde. Jakmile dobijeme tamto, tak je to v pohodě, protože tady má málo. Tady nějaká armáda, to je dobrý. My budeme muset doufat, že on tam nedoletí s tou svojí flotilou. Což by nemusel, on zvedl tyhle 4300. No, dobrá tedy. Myslím, že bychom mohli asi zahájit. Jak jsme na tom tady s váma, hoši? Váma asi nic teďka dělat nechci, uvidíme, jak zareagujete, když zaútočíme na ty... Pošleme jim urážku. To by se jim mohlo líbit. Federation diplomacy... Oh, nad Funkan zaútočil na Adnoran, opět. Což je fajn, protože kdyby se jim náhodou z nějakých důvodů nelíbilo, že útočíme na tyhle, tak s náma nebudou asi příliš bojovat, protože už vedou válku s nima, ale to zase na druhou stranu
je asi zřejmě jedno, protože oni ten Adnoran je slabej. A co jsem to chtěl teďka se podívat, sakra, jo, ty traditions. Diplomaci, to je v diplomacii, ne? The Federation, jo. Asi diplomacii dáme jako další. Teďka ale vyhlásíme válku konečně. Tak. Tohle dělám poprvé. To taky změnili brutálně, tak si to tady prohlídneme, uvidíme, jak to vypadá. Takže, útočníci obránci, jasně, taky pro z vás, protože pár z vás mi píše, že to hraje taky jako víceméně poprvý, nebo se to učí zároveň s tím, jak to hraju, tak to nevím, jestli je úplně ideální zdroj, ale budíš. Takže máme útočníky, máme obránce, to jsme my, to jsou oni, můžeme pozvat ještě někoho. Předpokládám, že pozvat bychom mohli leda někoho, kdo je s náma za hodně dobře. Jo, a oni musí mít v podstatě jakoby chuť do toho jít. Tak, oni mají neznámé cíle válečné. Naše válečné cíle jsou... Jo, tady, vyhlašte válečné cíle na znamení toho, čeho chcete dosáhnout v této válce. Ukončit hrozbu. Tato válka je vedena k ukončení hrozby galaktické civilizaci. Nemůžeme žádat žádný systémy. Tak. Vyhlásili jsme válku. A jsme ve válce. Tak jo. Mineral processing plant, to bude super. Quantum missiles, space torpedoes, ale torpedoes jsou jiný srandy než missiles, jo. Advanced afterburners, Build speed a build cost. Budeme chrlit destroyery. Možná. Tak, nám vypršela nám obchodní dohoda s Nadfankanem. To byla vědecká obchodní dohoda, plus měli jsme aktivní sensor link, což je opravdu skvělé načasování. Zrovna v momentě, kdy my budeme válčit, tak nevidíme. No stále vidíme, ale pro jistotu si ještě zkusíme s Nadfankanem, jestli nechtějí to. Tak, válka byla. We are not surprised, in fact, we expected it sooner, we will find that our forces are... Nejsme s tímto překvapení, ve skutečnosti jsme to očekávali mnohem dříve. Zjistíte, že naše síly jsou na vás připraveny, tak jo. Tak jo. After we, jo, taky vzali tu obchodní dohodu, to je dobrý. Že oni mají hranice společný s tím Keptiliumem a vidí tak na ty sousední systémy, na kterými nevidíme. Tak, tady je docela slušná armáda už připravená. Asi bude potřebovat větší, ale to nějak zvládneme postupně pak. Flotila se vydala. Wait. If you have need of others to fight for your battles,
At Buckaroo Mercenaries Fleet are not available to hire. Yes, you heard correctly. If you can meet their prices, the best mercenaries in the galaxy are now willing to fight for you. Wohoho, Buckaroo Reavers. Pokud jim dobře zaplatíme, budou bojovat za nás. To by bylo dobrý zaplatit, aby zautočili na Natfankan. Ach jo. Ne. Fritz Bill získal bodík. Tak jo, už jsme tady. Pal, pal, pal. Před hordy mé, před hordy mé. Tak a na Bihamu bude muset začít chrlit destroyery asi. Plasma Thrower má nějaký dosah, je horší proti štítům, ale dělá 100% damage proti... ...proti armoru a 50 hal, takže se prokouše strašně rychle štítama, docela se prokouše rychle i armorem, teda štítama se vůbec neprokouše, na štíty máme... Na štíty máme railguny, ale bohužel těch railgunů máme málo, takže to bude chtít loď, kde bude hodně railgunů a pak pár těch plasmathrowerů. Co kdybychom udělali novej design destroyerů? Třeba gunship. A takhle. Potřebuji upgradeovat ty railguny, to je hrozný. Takhle a dva plazmy, a tři plazmy. Tři plazmy nebo... Takhle. Se rychleji prokoušíme štítama a pak ty tohle to udělá damage tomu zbytku. Na rychlost, evasion, sublight speed, to je super, to nepotřebujeme rozhodně, chance to hit. Dáme takhle. Hamburg, Belgrad, Doněck. Proč tam dáme města? Já nechci města. Což je, to jsou jenom města, aha. Třeba Rabat. Ne, Essen, ne, to je ještě horší. Sheffield, Metz, Lisbon. Ah! Šangaj. Ah, Addis Abeba, jasně. Bristol, Bordeaux, Oslo, Dallas. Dallas bylo dobrý, sakra. Já vím, že to tam můžu napsat, ale já chci nějaký dobrý vedo. A to fakt hledá do města. Fuck je. Yeah. Dobře, Milan. Bude se to jmenovat Milan. Zkusíme takhle, protože ono to má docela dobrý, že se to prokouše tím. Uvidíme. Uvidíme milánský destroyery. Začnou loděnice chrlit. Pak. Nemají flotilu. Až tady, dobrý. Začali budovat novou. Budu se taky podpořit. Tady budeme teda stavět tohle. Když už. Něco. Tak co, už jedete? Nebo kde jste? Jo, už jedete.
Tak, to bude první větší zkouška. První větší zkouška, boj s touhle stanicí velkou. Uvidíme, jaký budeme mít ztráty. Jedna loď už... Jo, se mi líbí, jak tyhle Kitty Hawky zůstávají hezky vzadu. A Sirius, Kitty Hawk. Ne, to jsou oba Sirius, vlastně Sirius, Morningstar a Kitty Hawk. Jo. Zůstávají vzadu a hezky to kosej. Tyhle jdou nablízko. Lasa, Alexandr Nevsky a Rigel. Výborně. Bylo zničeno. Ne, počkej, my tady nemůžeme to. On nemá Evul. Je disabled. My tady nemůžeme nic stavit vlastně asi. Ne, už, že by? Aha, už, výborně, shipyard. Předsunutá loděnice pro naše síly. Jak se nám změnily vztahy s našimi sousedy? Zhoršil se nám snad Fankanem. Proč se nám zhoršil snad Fankanem? Border friction. No, že vedeme válku na jejich hranici se jim asi moc nelíbí, to je jasný. To je jasný, to by se asi nelíbilo nikomu. Počkej, co jsou dělanství kurátoři? Co oni dělali, vlastně se nikdy nepodíval. Za 3000 kreditů research speed. Tell something we don't know. Jo, to bych docela rád viděl, ten automatic dreadnought, co tam je. Asset story, but this message ship continues to stand vigil. Okay, what is it really? It was several flagships belonging to initial power since blah blah blah. Okay, last one. Put the old warship to its rest, unsuccessful. Okay. How would our current fleet fair against it in battle, I would strongly advise against it. Your attacks would like be more... No, jasně, no, asi bychom úplně neuspěli při boji. Na to se musíme podívat, na tyhle ty neutrální frakce, protože ty zanedbávám docela výrazně a nekoukal jsem na ně. Tak, musíme navýšit produkci minerálů teďka primárně. A budeme potřebovat vědeckou loď. Jenže jediná naše vědecká loď s vědcem. Jo, aha, no to je hezký. Ona to totiž byla. Ten Fritz byl tady, že jo? Kde je ta červí díra? Tuban, na Tuban, že jo? Jo. Pojď na Tuban. Tak, nic. Která je nejbližší? Ty ne. Ty jsi tam. Ty jsi tady. Tak pojď. Musíš se dostat sem. A nevím, jestli stihneš, ale budíš. Musíme vyrekrutovat nového vědce. Research speed, survey speed, anomaly. Ty vole, to je dobrý. Shite. Anomaly speed, anomaly failure risk, dáme tohle. Tak, úplně nevím, jestli... Jestli budeme dál útočit. Jestli zaútočíme i dále, protože...
Tady se spojí vyloděvací flotila, protože ta jejich flotila, mám takový pocit, se blíží. Takže by to asi bylo trošku nebezpečné. Blíží se, či se neblíží? Naše druhá flotila je na tom jak? Teda 4900. Křižníky jsou trošku pocuchaný, what the hell? Oni byli blízko vlastně, ten, ne. Jo, tohleto, jo, on to je vlevo, aha, já myslím, že to je vpravo. Destroyery jsou pocuchaný. Proč je to červený? Já to nechci, ale what, proč je to červený? To je jediná věc, která mě na Stellarisu trošku štve, že tady úplně nejsou. What? Já to nemůžu. Když je to zapauzovaný, tak to nemůžu vzít. What the fuck? Že mě štve, že tady nejsou popisky, tooltipy u každý blbosti prostě. To je zrovna hra, kde bych to docela ocenil. A fleet. Fleet. Musíme počkat, až se to tady vystaví. No nic, hele, začátek války. Konec epizody. Čekáme si na příště. Oni všude stavějí lodě, my musíme začít taky velkou produkci. Musíme rozjet mašinéry. Produkční, běhám. No tady budeme mít třetí flotu, takže to asi není úplně potřeba teďka utrácet za tohle. Milan Klas a... Tady asi pak doplníme. Tak, no, necháme to bejt. Pro dnešek je to vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, našeho Let's Play z DLC Apocalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. No vidíte to, cestujou za náma. Střetneme se na Fuyao a bude tam rozhodující bitva. Tak čau!